Jelouši. Krásný Jelouši. Nádherný, dobrý. Neplať, no, ty jsi matala, ale. Uvidíme pohled na pěsi, neplatí. Neplať. Neplať, krásný. Něčem Sparta vyhrála. Devadesátka, Tomí Adler, statečně se s tím pohrál, gratulujeme. A včíl! Čili tady mám čtenáře, já fakt na to nevidím, jak se to lestě. Matěj Novák. Dáme za kolo. Děkujeme za pěkný výkon.
a jdeme do kategorii závodníků 5 až 6 letí. Mezi jílenkami vyhrála Nela Lítková fajtu v město Touškov. Tvoje tam, kde se vyrábějí úžasný proteky. Tak není uděl závodník na brzeckou amatérskou ligu. Druhá byla Pavlička Sluková, SKV Praha. A třetí Veronika Šafářová, Nutren Specialized Racing. A myslím, že o Šafářovej tady ještě uslyšíme líp. Tak máme holky. Pojďte na hlavu tu ruce. No. Já zkusím. Jezek, super, to je ono, děkujeme. A jdeme na kluky. V téhle věkové kategorii byl nejrychlejší Oliver Loder, superior cyclocycling. Yeah,
Právě na